Cestu na veletrh deskových her Essenspiel pro mě letos shrnuje otázka, kolik lidí se vejde do bílé oktávky Alby. Rozhodně Sledujete videoblog Likandro, já jsem Jindřich a nyní už zpátky k naší slovní úloze. Kdybychom uvážili deskovkáře jako hmotné body, lidská ega, vešli by se do auta bezmála všichni. Na neštěstí nemáme hmotné body, ale hmotná těla. Střihnout si tedy v 5-8 hodinovou cestu byl doslova hovězí nápad. Kolik lidí se tedy vejde do 5místné oktávky? Rozhodně ne 5. A určitě by to šlo vyřešit mnohem lépe. Použil hvězdnou bránu k přesunu tisíců lidí. A když o tom přemýšlím, vstup na výstaviště by šel popsat jako průchod hvězdnou branou. Tedy samozřejmě za předpokladu, že egyptský bůh slunce Ra má rád deskovky. Typický červený hráč. Na veletrhu je to svět skutečně tak trochu mimozemský a všichni ufoni jsou mezi svými. Nad tím, že plocha, která působí asi jako 6 podlaží IKEA vyskládaných vedle sebe a deskovky jsou kam až oko dohlédne, se tu nikdo nepozastavuje. Po dechu se naopak lapá v němém úžasu. Z téhle parády jako vystavovatel mnoho nemáte. A i kdybyste přišli jako návštěvník, stejně si nemyslím, že byste stihli všechno. Podle Board Game Geeku bylo pouze novinek 1233. Takže i kdybyste každé věnovali byť jen minutový pohled, stejně by vám to zabralo přes 2 dny. Když jsem tedy někam šel, a že někam jít bylo docela nadlouho, mrskal jsem očima sem a tam svědomím, že nemám čas pořádně ani dýchat. No, dobře, teď už trochu kecám, ale zkrátka. Pokud jsem něco neznal dopředu, na místě už nebyla šance se o tom cokoliv dovědět. Většinu času jsem totiž vysvětloval Jana Žižku. Medieval. Ve hře jako velitel družiny bojovníků usilujete stát se tím nejproslulejším. Hra se odehrává ve středověku, je kostková a můžete si do určité míry sami zvolit, z čeho svou slávu budete čerpat přednostně. Zdobývání, morálky, zaslužbičky králi a tak podobně. Z představení hry mám obrovskou radost. Hra lidi bavila. A když potom po zahrání shrnovali, jaká jim přijde a chválili přístupnost, rychlost vysvětlení, ale zároveň v rámci žánru dostatek rozhodování a hloubky, dobíjelo mi to baterky. Přesně o tohle jsme se snažili a přesně takhle hry v úrovni Family Plus, kam má Žižka spadat, vnímám. Co mě dojalo asi úplně nejvíc, nebyl Žižka, ale mladý pár, který si mě odchytil v uličce a v ruce drželi 2 naše starší hry, Terra Futuru a Boss in Space. S tím, že si obě tyhle hry koupili den předtím a zahráli si je a že jsou totálně boží. Že je strašně baví, že ilustrace krajiny jsou úplně nádherný a že bych snad měl být jeden z autorů, jestli jim to můžu podepsat. A už jsem nějaký kopie samozřejmě někdy podepisoval a takový cynik ve mně se vždycky trochu ošklebuje. Ale tady jsem teda skutečně začal skoro brečet, protože to nadšení z nich úplně kypilo. Tvorba her mě neživí, takže můžu vlastně celkem s klidným svědomím říct, že takhle nadšení lidi jsou asi ta největší odměna, nebo minimálně jedna z největších odměn, kterou jako autor mám. A z toho tak nějak žiju. Takže mě to dělalo opravdu velkou radost. Tenhle zážitek je pro mě nejjasnějším bodem celého veletrhu, ale jednou je to trh a tak se to ohlédnutí za ním asi nemůže obejít bez nákupů. První den mě zklamala anglická prezentace Earthbound Rangers a tak jsem se musel jít uklidnit na stánek Jela a koupit si tam kooperativní Unmatched. Nicméně poslední den, to i hodinu před odjezdem, vypadalo, že to možná bude krabice jediná. V průběhu dní jsem se sice pro lecos rozhoupal, ale řada těch titulů už byla pryč, dokonce i ti Earthbound Rangers. Na tom, že bych měl z velkého evropského veletrhu odjíždět s jednou jedinou krabicí, bylo cosi skličujícího. Jenže co z těch tisíců her pořídit? V poslední hodině se všechno zamlžilo a zároveň projasnilo a taky pomohl přítel na telefonu a po postrčení.
Měl jsem k utratit 65 € v hotovosti a prvně jsem pořídil starší kooperativní hru Fuji, kde utíkáte před vybuchující sopkou. Moc bych chtěl poděkovat Ondrovi Cigánkovi, že se mu povedlo znovu najít stánek. Pokud se někam budete chtít na Essenu později vracet, vždycky si vyfoťte je číslo stánku. Usnadní vám to život, protože jinak byste ho už nemuseli znovu najít. Ještě mi zbývalo 50 €. Díval jsem se po Make the Difference za 25, kde pro spoluhráče zamalováváte 5 rozdílů, které budou hledat. A pokukoval jsem ještě po Nebule, což je abstraktní hra snad podobná Sagradě nebo Vivid Memories, kde stavíte galaxii, ta byla za 35. Úplně to do 50 nevycházelo. Ale když jsem šel kolem stánku s Nebulou, stal se zázrak. V akci za 30 a s malou hrou zdarma. Situace byla zoufalá, čas běžel. Řekl jsem si, že to zkusím. Za 25 bez malé hry, co? A světe div se, vyšlo to. V neděli se prodejci chtějí zbavit co největšího množství beden, aby to nemuseli vozit zpátky. Takže musím přiznat, nebylo to šarmem z levelu 100. Pokud chcete hry levněji, vyražte na nákup v neděli. Ale, jak už jsem zmiňoval, hrozí, že některé tituly již nebudou. Jako bonus jsem si pak na Heurace ještě pořídil Earthborn Rangers, kooperativní karetní příběhovou hru z daleké budoucnosti, v níž lidé po značných katastrofách žijí v novém světě a v harmonii s přírodou. U nás za 3/5 essenovské ceny. Smutnou skutečností špílu je, že mnoho nových titulů nemá smysl kupovat přímo na místě. Řada z nich vyjde česky, některé i velmi brzy, nebo budou v akci dostupné v nějakém e-shopu. Při nákupní horečce je dobré na to občas vzpomenout. Na Essenu jsem byl podruhé, ale co je podstatou, to skutečně nevím. Pro hodně lidí je to neobyčejná příležitost vidět mě v tričku. Po návratu jsem měl 2 dny rekonvalescenci ve svých nejlepších košilích. Pro další lidi je to možnost vyzkoušet nové hry. Pro někoho je to obrovský nákupák plný akcí. Pro další je to práce a pro ještě jiné je to příležitost vydat hru. Někdo říká, že Essen Spiel je deskovkářský svátek. Ono, přiznejme si to, kde jinde si můžete koupit půl litru koly za 4 € a tvářit se, že je všechno v pořádku. Zažil jsem na vlastní kůži jenom některé z těchto poloh a jenom z části. Nedaří se mi to tedy ještě celé pojmout. Snad je to pověstné všechno dohromady a přece víc než jenom souhrn částí. Ač to bylo náročné a vyčerpávající, už vyhlížím další ročník. Třeba se povede mozaiku dojmu zase o něco doplnit. A jak vnímáte Essen nebo podobné veletrhy vy?